Pokud vlastníte licenci na ESET Smart Security Premium, můžete mimo jiné používat modul správce hesel. Ten je ale nutné si před použitím správně nakonfigurovat. Hned po instalaci je možné správce hesel tlačítkem zapnout spustit. Pro nainstalování všech funkcí správce hesel je nutné před pokračováním počítač restartovat. Po restartu zařízení zvolíme správce hesel. Na záložce bezpečnostní nástroje pak správce hesel spustíme přepnutím přepínače. Po spuštění modulu správce hesel je ještě nutné jej korektně nakonfigurovat. Klikneme tedy na tlačítko Nakonfigurovat. Po klepnutí na toto tlačítko jsme vyzváni k tomu, abychom buď vytvořili nový účet, nebo zadali přihlašovací údaje k účtu stávajícímu. My účet nemáme, a tak budeme vytvářet účet nový. Pro vytvoření úložiště hesel je nutné zadat e-mailovou adresu a heslo. Heslo musí obsahovat minimálně jedno velké písmeno, jedno malé písmeno, číslici a dlouhé musí být minimálně 8 znaků. Pro vytvoření úložiště hesel klepneme na tlačítko Vytvořit účet. Nyní jsme vyzváni k zadání svého hlavního hesla ještě jednou. A to proto, abychom si byli skutečně jisti tímto heslem. Později již totiž není možné jej změnit. Musíme též potvrdit, že bereme na vědomí, že naše hlavní heslo nebude nikde uloženo, je pouze naše a pokud ho zapomeneme, nezískáme ho již zpět. Nyní můžeme integrovat doplněk správce hesel do námi používaných webových prohlížečů. Nyní již máme vytvořeno úložiště hesel a můžeme tak začít používat ESET Password Manager.